Čau, teď vítám z dnešního videa. Dneska si zahrajeme Brawl Stars a samozřejmě dejte like a odběr a jdeme na to. Tak. Koho by jsem si mohl zahrát? Hele, já jdu asi zkusit takhle. A ještě hele. Nice, tak aspoň vyberu. Čekal jsem server, ale to je jedno. Asi necháme solo. No tak, necháme solo. Dneska jsem dal, myslím, že jo, dneska jsem dal jeden prestiž na Larry and Lavery a ještě jeden na Gireje, tak jo, no. Takže už se nám to načítá. Když tak sorry lidi, že budu mít třeba lagy, protože někdo třeba nemá úplně výkladný mobil. Ne, jako já mám dobrý mobil, ale prostě no, ten druhý takový, tomu se to laguje. Když navíc jsou tady pořád skoro, no vidíte to, tady se pořád respawnou tady ty Star Nova Girls. A už bacha. Já se radši neviditelním, ale to bude na chvíli. Já to risknu. Risknu to. Dobrý, mám to. Koukejte, jaký dám damage. Možná chcípnu. Mě to zachránilo. Ale tak asi umřu. Ne. Dobrý. Doufám, že mě slyšíte lidi, protože třeba se mě prostě slyšeli. Takže jo. A jo, je to moje první video jakoby s mým hlasem a jakoby dá se to říct i jakože první video, protože tamto jsem, no, spíš druhý video, tam to bylo takový editovaný, nevadí. Tak, nevadí. No, takže tam to bylo editovaný, no a tak, takže tohle je moje druhý video. Nevadí, jsme třetí, ale dám to jak. Takže paní si dneska dostala Lucky Day a padla mi úplně nic, ale pozor. Z boxu, já jsem asi otevřel 3 boxy, jo, těch Star Nova boxů a padlo mi asi 2 skiny, myslím, na Kita a na Kolet a potom mi ještě, to už asi před 2 dnama, tak mi padl, jo, se nevidím, jsem to maguje, tak dobrý, tak mi spadlo 100 gramů, takže já jsem nevěděl. Utíkáme. Beru. Napište mi do komentářů, jaká Star Girl je za vás nejlepší. Za mě asi B a potom je asi, nevím, asi Star Nova, jako docela neustále říkám, to hodně broken. Nevím, jak to porovnat, jestli Damian nebo to je víc broken, ale nevím. Takže, ne, jo. Tak, showdown. Vyhráli jsme! Nice. Takže, nice, mám víru. Když tak toto video bude trvat tak 8-10 minut, nebude to moc dlouhý, protože nemám moc času a tak no. A snad to video bude dobrý, snad se vám to bude líbit a že to bude dobrý. Tak. Když tak se rodím trošku rýmu, ale tak. To mi snad prominete. Jo, už jsme tady. Tak beru si tady Ember. Tak. Když tak se mě... Když tak... jsem... No, když tak... Ne. Když tak vám děkuju, že mám
že jste mě podpořili a jo, jednu HP jsem měl, že jste mě podpořili a děkuju, že mám 58 odběrů, jsem moc rád, děkuju a děkuju vám. Nevadí jsem pátí, ale to snad nevadí. Takže si myslím, že dobrý. Ale několikrát mi už vyšlo, že jsem měl třeba už pořád jednu HP. Takže jdu si tady pro Ember. Já doufám, že mě slyšíte, ale snad jo. Jestli znáte kaktusáře, tak bych byl rád, kdyby se ho podpořil a dal jsem odběr, protože já už jsem byl v jeho videu a si myslím, že je to docela dobrý youtuber, tak on dal 40 tisíc, asi teď má 41 tisíc, asi před 2 týdnama dal 40 tisíc a já jsem měl před 2 týdnama 27 tisíc. A teďkon mám 37 tisíc něco, to jste viděli, takže co to bylo, prosím. No, tak to jsem kup. Zkusím vzít Sarnovu. No to asi nedám, co? Ne, jsem vzal omylem judu. Ne. Počkat. To jsem neměl, já jsem to nechtěl udělat, ale mám Ember. What? Když jsem to vzal, no nevadí. Tak. Pušnem si ji aspoň na 600. Aby... Protože já chci na ní dávat prestiž jako... Hele, není špatná, ale ani dobrá. A já chci na ní dát prestiž, protože... Tak... Chtěl bych dát prestiž, jo. Snad se mi to povede. A v tomto videu chci asi pošlo 600 trofy, což bude asi za 2 hry. Takže tak. Tak pokud neprohraju, ale to se snad nestane. Jdu pro Starman. Automaticky. Tady judu. Ne. Já jsem tu. Ne, nejsem. Ne. Má mě trefila ta být, ty vole. Ne. To mě. No dobrý. Kenji mrtvej. Ne. Ne. Se přeměním tak do jiné formy a dělám se to trošku jako... Já jsem cool. Jsem cool. Nevadí. Tak. Moc mi to nejde za to paze. To přiznávám, mám otřesný aim, ale aspoň umím prediktovat a co myslím, že jsem docela dobrý. Hodnoťte můj skill do komentářů a hodnoťte můj jako mám trofej. Ježiši. Doufám, že se na mě koukne kaktusář, protože nevím, tak třeba by se na mě kouknout. Já jsem mám umřel. Dobře. No. Vezmu power. Nice. Když tak mi řekněte, když, no prostě mi když tak řekněte, jestli to moc komentuju, no to když tak příště nebudu moc komentovat. No. Ok, jasně. Ne. Za chvíli jinak budu mít Things, takže night. Ježiš, to je to stvárné. Yes, money. Tak, beru Starnovou.
Tak mám jí. Teď mám víc bavlů, že bych to možná vyhrál. Jo, já to vyhrál, no nic. Kolik máte? Takže, jsem tam, takže děkuji lidi, že jste se koukali až sem. A jo, mám něco klikl. Děkuji, že jste se mě dívali. A zatím čau.